Když se otevřou dveře tohohle Mercedesu, tak si myslím, že není potřeba nic dodávat. Každopádně tohle je Mercedes SLS AMG. Naprosto ikonický auto s ikonickýma gullwing doors a je to vlastně předchůdce mýho Mercedesu AMG GT. Ikonický, legendární auto se spoustou charakteru. A my ho dneska vyzkoušíme. Sponzorem dnešního videa je Car Vertical, služba, díky které můžete odhalit spoustu nekalostí, když kupujete ojeté auto. Jako třeba u tohoto Mercedesu CLA, který byl dovežený z Ameriky. Jak vidíte, v roce 2016 byl zaregistrovaný v USA, v roce 2017 v Polsku a v tuhle chvíli se prodává v České republice. No a když se jdeme o pár scrollnutí dolů, zjistíme, že vozidlo bylo bourané a škoda byla přibližně 20 až 30 tisíc dolarů, což je opravdu hodně. Tady vidíme i na grafice, kde všude bylo poškozené a hlavně, když se jdeme ještě o něco níž, tak zjistíme i na fotkách, že tahle nehoda byla opravdu velká. No já vám garantuju, že takovýhle fotky na českém inzerátu už nenajdete. Takže pokud byste chtěli využít Car Vertical, pomocí našeho odkazu získáte automaticky 10% slevu. Najdete ho dole v popisu videa. Děkujeme a pokračujeme na video. Na tenhle vlog jsem se vážně těšil, protože dnešní SLSO je vážně klenot. Je to první majitel, který si to nakonfiguroval úplně nový. Vlastní to auto 11 let a za celou dobu na něm najel nějakých 15 000 km. Takže bude to takový rychlejší video, nemůžeme s tím najet moc kilometrů, ale i tak moc děkujeme, že jsme dostali tuhle možnost, protože je to naprosto geniální a krásný auto. Čím začít? Dveře. Gullwing doors, radší dveře. Je to ikonická věc, která je převzatá vlastně ze starého Mercedesu 300 SL, což je za mě jedno z nejkrásnějších aut, který kdy bylo vytvořený na tomhle světě. Podívejte se na to. Žádná elektrika, nic, musíte za to manuálně zatáhnout. Potom, co se vlastně zamkne auto, tak tahle klika zajede. Když ho odemknete, vycvakne se, můžete je dál. To stejný. Sednete si do auta, je tady normálně manuální páka, za kterou musíte zatáhnout, zavřete dveře a je to asi nejvíc stylový vystupování z auta, který můžete udělat. Na nastupování a vystupování se dá zvyknout, otevírání dveří je fakt cool, ale dole je fakt velká nástupní hrana, kterou pokaždý musíte překročit, takže si musíte dávat bacha, abyste vypadali tak cool jako vaše dveře. Tahle specifická konfigurace je podle mě asi jedna z nejkrásnějších, kterou tady majitel mohl dát. Je to stříbrná, matná, s kompletně červeným interiérem, který má karbonové doplňky. Podívejte se na to. Jsou tam skořepinové sedačky, vlastně ty nejvíc sportovní, které se do toho dali dát. Je tam červená kůže s karbonovým dekorem a myslím si, že to je fakt nejkrásnější kombo, který tady šlo vytvořit. Pokud se ptáte, co je v tomhle autě za motor, tak jsem rád, že se ptáte. Motor pod kapotou tohohle SLSa je 6,2 litrů objem motoru od AMG, od koho jiného. Motor je umístěný až za přední nápravou, takže stejná koncepce jako AMG GT. Vepředu spoustu prostoru, kvůli váze a fungování toho auta je ten motor posunutý až tady dál. Tenhle motor vlastně můžete znát třeba i z předchozí generace C63. A takovej fun fact, C63 edice 507 dokonce sdílela některé komponenty s SLSem z hlediska motoru, protože sice ten základ je stejný, ale komponenty se můžou lišit, protože tady je víc výkonu. V té době, kdy tohle auto vyšlo, tak to byla nejsilnější atmosféra, která se produkovala. Nevím, jestli to je pořád, v té době to tak bylo. Když už jsme u toho motoru, tak hrozně se mi líbí, jak je z tohohle auta cítit to DNA Mercedesu. Uvědomil jsem si to vlastně až zpětně, protože já miluju zvuk svého GTčka. Mám rád to specifický bublání,
který ten výfukový systém vydává. A vzhledem k tomu, že Mercedes je celý o emocích, o zvuku, protože, co si budem, ze tří prémiových značek má jedna z nich nejlepší zvuk, je to Mercedes, poslechněte si tohle. Slyšíte to bublání? V tomhle autě je 6.2, atmosférický motor. V mém GTčku je 4-litrový biturbo. No a stejně dokázali udělat a zachovat tady to specifický AMG bublání i v tom novějším GTčku. To si myslím, že jako naprosto geniální. Tohle auto má ale o dost víc zajímavostí a věcí, které si řekneme, hned tak se půjdeme projet. A to je ta část, na kterou jsem se vážně těšil. Jdem nasednout a jdem se projet. Sedli jsme do SLSa. To je nejkrásnější věc, kterou jsem si takhle sám pro sebe asi řekl za poslední dobu. Každopádně já musím říct, že ten interiér absolutně miluju. Já mám hroznou slabost pro červený interiéry. To je fakt krásná věc. A ve chvíli, kdy tam je ještě ten karbon jako jenom takový ten krásný doplněk, tak to je úžasný. Musím říct, že tohle auto na to, že vlastně ten původní model vyšel před více než 10 lety, 12 nebo 13 let, tak stárne hrozně hezky. Z exteriéru to poznáte, na interiéru taky, ale ty sedačky, ten tapec, kliky, všechno, to hrozně hezky zestárnulo. Vlastně tady ta část s tím rádiem i ty kliky jsou podle mě úplně stejný, který se používají v GTčku. Tady to odemykání, zamykání, to je taky to, co je na novějším modelu vlastně toho GTčka, což je jako vtipný. To, co je taky vtipný na tom autě, je to, že mám zamknuto. Nemůžu otevřít dveře. Tyhle dveře se dají odemknout jenom ve chvíli, kdy máte odemčeno fyzicky. Takže jako kdyby tady byla dětská pojistka, ale vepředu. Hádám, že Isofix tady asi není nejpraktičtější auto, to taky není. Ale já nemám rád takový to, když se v recenzích říká, na co navigaci, na co tady to. Lidi, kteří vlastní tyhle auta, s nima dost často jezdí, takže je super, když tady pak máte aspoň cup holder, kam si můžete dát pití, když zrovna jedete na nějaký road trip, což je super věc. Tady je cup holder uprostřed, je takhle schovaný ve středové konzoli, což je hustý. Jinak uložený prostor, ten není skoro žádnej. Na kufr jsem se ani nedíval, ten mě nezajímá, ale jinak interiér zestárnul krásně. Když nebudu počítat takový ty jasný věci jako technologie, že display, couvací kamera je stará a tak dále, tak se stárnul hrozně hezky. Já mám 185 cm. Kdybych měl ještě o pár centiáků víc, tak už se hlavou dotýkám stropnice. Každopádně prostoru tady je dost. Nemám tu sedačku ani nejvíc vzadu. Mám ji tak, aby se mi pohodlně to auto řídilo. Řadička, klasická, mercedesácká, sdílená. Ta couvací kamera je už starší. Ta couvací kamera má už svůj věk. To jsou většinou ty věci, který jako vidíte na těch autech, na těchhle starších autech. Parkovací senzory, to stejný. Musím říct, že ty parkovací senzory jsou věc, která prostě zestárla, ale já ji mám na GTčku taky. Vlastně na AMG GT jsou stejný parkovací senzory, jenom vzadu. Vepředu už to vidíte na budíkách, ale vzadu jsou furt stejný. Je tady strašně moc věcí, které prostě vidím na svém GTčku. Na to, že to je 12 let starý auto, tak tady jsou prostě sdílený díly. To je vtipný. To je vtipný. Musím říct, že co 100% cítím jako, že trochu zestárnulo, tak je převodovka. Protože ty převodovky šly hrozně dopředu a ten posun v tom řazení je tam vážně znát. Máme to teď v klasickém komfortním režimu. Je tady vlastně jako u všech ostatních Mercedesů možnost nastavit si komfort, sport, sport plus a ještě tady je samozřejmě manuál a restart, což je když bychom chtěli, aby to auto použilo něco jako launch control. Já mám nutkání udělat jednu věc. To je boží, tohle je fakt dobrý. Sorry, ale měl jsem prostě nutkání otevřít svoje dveře. Ten zvuk je poměrně klidný. Cítíte a slyšíte, že tam je ten osmiválec, ale v tom komfortním módu se ani tolik neprojevuje. Když to přepneme do Sport Plus, tak by to mohla být jiná pohádka. Každopádně ty sedačky jsou naprosto perfektní. To bych klidně bral do GTčka. Tak jo, máme Sport Plus. Jo, tady už ten osmiválec jde slyšet. Řazení je pomalejší, když jako
Teď máme tam zařezenou trojku a mačkám na dvojku. A má to prodlevu. Dokonce se to práská do výfuku, nádhera. Je z toho auta překvapivě fakt dobře vidět. Mám z toho podobný pocit jako z GTčka. Ten volant je tady o něco tenčí. V tom GTčku je ten volant krásně tlustej a dobře se drží. Tady je znát, že nejde prostě tak tlustej ten volant, ale jako z hlediska pohledu, zrcátek, jak je vidět z auta, tak je to hodně podobný. GTčko má vlastně takový specifický pohled z té kabiny, protože to sklo je hrozně úzký na vejšku. Takže já když jsem jako správně srovnaný, abych nebyl zhrbený, tak moje oči jsou skoro ve výšce vlastně slonítka, který tady je by the way fakt vtipný. Tohle slonítko má dokonce tečky, nevím z jakého důvodu, prostě abyste přes něj trochu viděli, ale slonítko je decentní. Mě zajímá, když to trochu sešlápnu, dáme tam dvojku. To je, ten zvuk je úžasný. Fakt to jede. Fakt to auto jede. Nemůžeme to tady pálit moc. Víme všichni asi, jaká je tohle vzácnost a to, že to majitel má jako sběratelský kus. Už se mi vysunulo křídlo, který se zvedá podle mě někde kolem stovky, možná 120. Vysune se, potom co přibrzdíte, tak se zase zasune. Já ho tady můžu i manuálně vlastně zmáčknout. To je fakt dobrý. Je to vlastně hrozně zajímavý. Po posledních pár videích mi začalo psát strašně moc z vás, diváků, a píšete mi zprávy ve stylu, že byste byli hrozně rádi, kdybych s vaším autem natočil video, kdybych se ho půjčil, že s ním můžu natočit, co chci. A já se toho hrozně vážím, snažím se všem odepisovat, máme těch zpráv teď fakt hodně, ale chtěl bych vám jenom tady všem poděkovat, protože si vážím těchto příležitostí a je to strašně super, ať už jsem měl možnost se projet v R8, ať už v RS7, nebo teď v SLSu. Jsou to auta, ke kterým jsem nečekal, že bych se takhle rychle, anebo vlastně vůbec nikdy mohl dostat. Protože co si budem, SLSO je legendární a už poměrně raritní auto a nevidíte to každý den. Rozhodně ne. Ale zpět k SLSu. Přepnuli jsme to do automatu, poměrně jasně a jednoduše podržíme pravý pádlo na zařazení nahoru a přepne se nám to do driveu, automaticky se nám hodil sedmý převodový stupeň a musím říct, že ty sedačky na to, že jsou skořepiny, jsou fakt pohodlný. Je to možná z toho důvodu, že jsme na silnici, která je poměrně pohodlná, ale jako fakt mě to baví. Fakt mě to baví. Důležitá věc, neděláme recenzi SLSa v žádném případě. Je tady spoustu novinářů, který udělali fakt jako obsáhlou recenzi na tohle auto. A pokud se o tom autě chcete dozvědět co nejvíc věcí, tak bych vám něco takového doporučil. Já tady dělám nějaké moje první pocity a je to spíš vlog z toho, že si takový auto vůbec můžu vyzkoušet, což je jako paráda. A nějaké moje emoce. A že těch emocí z toho auta mám. Ten úložný prostor je tady fakt jako extrémně malej. V GTčku je to super tím, že vlastně ten kufr se otevírá jako hatch. Takže pro mě to je extrémně praktický, protože jakýkoliv věci, co potřebujete zahodit, tak jenom vezmete a zahodíte dozadu. Tady je pevný víko, ve kterém jsou reproduktory. Tím, že ty dveře se otevírají nahoru, tak vlastně musíme odemknout. Tím, že se ty dveře tady otevírají nahoru, tak logicky tady není žádná kapsička ve dveřích, protože by vám všechno vypadalo. To dává smysl. Je tady hrozně zvláštně umístěná páčka na blinkry, která je nezvykle dole a nad ní je tempomat. Už několikrát, když jsem chtěl dát blinkr, tak jsem omylem dal tempomat místo právě téhle páčky. Ten zvuk je fakt hutnej. Jsou tam pops and crackles, pops and bangs, nebo jak to Mercedes nazývá. Lehce to tam praská. Není to tak agresivní jako v tom GTčku. Je vidět, že Mercedes jako zapracoval na tom, aby ten zvuk byl ještě zajímavější, i přesto, že tam jsou dvě turba. Upřímně, já jsem rád, že tohle točím primárně jako první pocity a ne jako recenzi, protože já bych byl tak strašně zaujatý, ale jako extrémně zaujatý, protože
to auto je nádherný, to auto je ikonický, to auto je legendární. A jak bych o tom mohl říct, že tady je něco špatně? Ten zvuk je naprosto famózní. A fakt to má zátah, nezdá se to, ale když si podřadíme, tak to jede, jako seriózně. To hejbe to s tím autem. Já mám pocit, že by to mělo mít něco jako 1,6, 1,7 tuny, něco v tom smyslu. Black Series bylo ještě něco silnější. Já mám pocit, že tady byly tři takový zásadnější verze. Bylo klasický SLSO, potom vzniklo jako finální edice SLS AMG GT, který dostal o 20 koní víc. A potom tady bylo samozřejmě SLS Black Series, ta brutálnější, víc karbonová a odlehčenější verze. A ta se cenově pohybuje v úplných nesmyslech. Já mám pocit, že když tohle auto bylo nový, tak se prodávalo někde mezi 4 až 5 miliony a ojetý se prodává vlastně ještě o něco víc, než stálo nový. Šílený. A o Black Series ani nemluvím. SLS se vlastně dělalo i v Roadster verzi, bez střechy, nebo s plátěnou střechou. V tuhle chvíli je to nejlevnější verze, kterou si můžete koupit. Protože dveře se otevírají normálně, prostě přijdete o ten požitek z toho, že dáváte dveře nahoru. Já si myslím, že to je naprosto unikátní věc. Je tam krásný to, jak Mercedes navazuje na tu 300 SLO, což je jedno z nejkrásnějších aut, který se podle mě kdy vyrobilo. Takže jestli si koupit SLSO, tak musí mít dveře nahoru. Rozhodně. Co říct závěrem, byla to hrozně zajímavá zkušenost zařídit si SLSO a jsem strašně rád, že mám vlastně i přímo to srovnání s jeho nástupcem, a to AMG GT. Není tady asi na místě říkat, jaký auto je lepší, jaký auto je horší. Za mě, z hlediska cool faktoru, dveře nahoru jsou prostě boží. SLSO hrozně krásně zestárnulo. A teď jsem se bavil s klukama tady a říkali jsme vlastně, že jsme se shodli na jedné věci. A to ve chvíli, kdyby SLSO v téhle podobě mělo současnou převodovku a technologie, tak to je naprosto dokonalý a geniální auto. Protože ta 6.2 je o dost víc hutnější, má takový jako mohutnější zvuk, je hlasitější, protože samozřejmě to bylo ještě před dalšíma regulacema, které sem přišly, takže ty emoce tam rozhodně jsou. Ale zároveň prostě, když v tom autě sedíte, tak vidíte, kolik věcí se tam sdílí a prostě jak si jsou vlastně dost podobný z hlediska posezu, to, jak je vidět z auta a tak dále a tak dále. Každopádně, jak říkám, byla to skvělá zkušenost. SLSO je naprosto geniální, legendární auto, který po dnešním dnu miluje ještě něco víc. Díky, že jste koukali. Pokud vás to bavilo, hoďte nám like na tohle video, napište nám do komentářů, co si myslíte o SLSu a vidíme se zase někdy příště. Čus! Oh,